jakým způsobem asi se na první pohled pozná vědec. To je problém. To je problém. Můj Norbor na chemiku Kurbit 6 uril. Což zní asi nějak takhle. Protože bakterie se líbají celkem rády, tak ta rezistence se šíří poměrně hodně rychle. A za milion let? Člověk je hvězdy v tom, že právě tak ty kultály dokážou. Možná se divíte, že to ještě v 21. století není známe. No a ve většině případů zjistují, že to, co jsem chtěl vyrobit, tak tam není. Vyvolá kaskádu reakcí, na jejímž konci se otvírá GLUT4 transportér a glukóza může vstoupit do buňky. Hele, turisti,